Ale tak já do předního střelce a zkusím ti to, Pojď do předního střelce a jdeme střemhlav. Já vím, kde to je. Rychle už klesám. Klesí. Ty jsi to odhodil hezky, tam jsou ty tvoje dvě vedle sebe a tam je ta moje poslední. Jo. Vím, že mám kontakt. Já po někdo střílet. Já po někdo ještě střílet z kulometu. Střílej. Nějaký velký, hele, tam ty první 300 janky, jak jsou. Tam jsou tři letadělka, se to tam pokusím odhodit střemla. Ježiši, úplně se mi klepe to. A jo, teď mám 600. No, to mě tak. Já jsem ztratil, no tak už je to neovladatelný, určitě jsem odpálil to. Uděláme. Kam jdeš, kam letíš? To nejde, já jsem tou rychlostí odpálil určitě. Ale to. Ale si budeme padat, počkej, já to nevzdám, kde to je? Jo, kde to je? Daj, ty jsi věděl, kam to spadlo. Jo, dobrý. Odhazuju ve stylu štuky, jo? Hele, čum. Kurňa, mě došla munice, zrovna jsem se zjistil. Odhodil jsem. A teď zase odjedeme jako termelec, protože mě nefunguje výškovka. Jasně. Ale přidám, ale motory mi fungují, takže teď se budeme točit. Hele, teď budu sledovat, kde to spadlo. Hodně bojně. Mimo. To je škoda. A můžeš střílet kulometr? Jo? Tak pojď, střílej. Ježiš, tam je letadel. Tak pozor, nemám výškovku, takže teď uděláme to krmo, co pěkný. Zkus to vzít přes pravý křídlo, nebo přes levý. No. Tady tam štuka. Ale tady jsou i nějaký budovy dokonce. Střílej, Hanzi, střílej, ale tam jsou letadílka před tebou. Letadla před tebou, pojď. Jo, zastali nám. Nemám výšku, protože udělám termelec další. Přidávám otáčky. Zase přebíjím. Ale já jsem netušil, že hajkal. Zase přes křídlo. Já jsem netušil, že hajkal. Akrobacie z Enkarte. Já jsem netušil, že to takhle dokáže. No. Počkej, já ty zase, hele, letadla před tebou, pojď, kluku. Tyvo, já urvu joystick snad. Střílej, Hanzi. Střílej. Se úplně vykroutil tady. Protože mě nefunguje výškovka vůbec, jo, já tady čaruju s pedalama a klapkama. Hele, před náma, točím a střílíš, jo? Teď, pojď. Jsou tvoji další, všichni tři, jeď. Já to už nedokázal vyrovnat. Tak to nebude nejlepší video, ty. Já jsem to nemohl vyrovnat, fakt mi to nefungovalo vůbec. Hele, já jsem to jenom pedalama a na klapky jsem kodal. Akorát je konec mapy. Jo? Jo takhle. No, tady píšou, ty.